Opakování učiva, strana 5, cvičení 5. Přečteme si zadání, vypočítejte a budeme počítat písemné sčítání a písemné očítání. Pokud jste pozorní, tak jste si všimli, že musíme vždycky v těchto příkladech postupovat ze spoda nahoru. Ale pozor, tady ty dvě šipky, která jedna je přímá a jedna je taková ohnutá, ty mají naznačit, že u sčítání i u říkáme při výpočtu něco jiného. U sčítání říkáme plus, u odčítání říkáme a kolik je. Tak si to budeme pamatovat. Šipky nám to třeba připomenou. Jdeme na to. Začínáme odzadu. 3 plus 9, 3 plus 9 rovná se 12. Nevejde se nám tam celé číslo, zapíšeme nejdřív dvojku odzadu, jednotky a k desítkám přičteme jedničku. 1 plus 0 rovná se 1. Odčítání pozor co budu říkat. Pět. A kolik je šest? A jedna. To byl sloupeček jednotek a nyní sloupeček desítek. Není zde nic napsáno, takže nula. A kolik je jedna? A jedna. Zase příklad na sčítání. Budu říkat plus. Šest plus tři Rovná se 9. Začal jsem nejdřív tím zadním sloupečkem jednotek a pokračuji k tomu přednímu sloupečku desítek. Nic zde není napsáno. 0 a 1 nebo 0 plus 1 rovná se 1. Odčítání. A kolik je 6? A kolik je 9? A 3. 0 a kolik je jedna? A 1. Sčítání plus 7 plus 7 rovná se 14. 14 má dvě čísla, dvě cifry. Nejdříve napíší, protože toto je sloupeček jednotek, takže zapíší jednotky. 14, 4 a jedničku při počtu k desítkám. 1 plus 0 rovná se 1. Odčítání, změna, a kolik je, říkáme 4. A kolik je 7? A 3. 0, a kolik je 1? A 1. Poslední příklad v prvním řádku, zase sčítání plus 5. Plus 2 rovná se 7. 0 plus 1 rovná se 1. Společně jsme vypočítali celý řádek, celý první řádek. Myslím, že to pro ukázku stačí a vy dokážete sami určitě vypočítat i ten druhý řádek.